Je to tady. Já teda nejsem až takový milovník Pokémonu, ale možnost vytisknout si fotku svého čerstvě chyceného shinyho, aniž bych musela zvedat svůj zadek a jít někam do obchodu, to je fajná možnost. V dnešní době je už běžné, že hry jsou povětšinou vybaveny velmi propracovaným fotorežimem, v němž si uděláme screenshoty, které následně sdílíme a chlubíme se s nimi na internetu. Popřípadě u počítače, pokud chceme nějaký obrázek držet i ve fyzické kopii, není nic lehčího, než využít tiskárnu. Pokud tedy zrovna má náladu tisknout. Co ale mají dělat fanoušci Nintendo Switch, kteří si chtějí vytisknout například úžasného hmyzáka, co právě chytili v Animal Crossing? Existuje nějaká magická tiskárna pro tuto přenosnou konzoli? Rovnou vám říkáme, že existuje. Držím ji teďka v rukou a její jméno je Fujifilm Instax Mini Link pro Nintendo Switch. Ovšem nejste fanoušek Mária anebo Animal Crossing, ještě nikam neodcházejte. Tahle Fujifilm tiskárna totiž může tisknout i fotky přímo z vašeho telefonu. A to ať už jste kdekoliv. A to už zní lákavě i pro vás, ne? Buďme k sobě upřímní. Fujifilm Instax Mini Link není až tak žhavá novinka. Ovšem to, na co se právě díváme, rozhodně novější kousek je. Jedná se o speciální Pokémoní edici, která vyšla společně s dlouho očekávanou hrou Pokémon Snap, ve které je vaším úkolem fotit Pokémony. Tato speciální edice se od klasické verze Instaxu liší tímhle nádherným a detailně provedeným Pikachu pouzdrem, které je z hrozně příjemného silikonu. Začněme ale úplně od začátku. Co to vlastně Instax fotoaparát je? Fujifilm Instax Mini Link pro Nintendo Switch Poké je unikátní přenosná tiskárna pro rychlou a snadnou tvorbu instantních fotografií prostřednictvím smartphonu nebo Nintendo Switch ve speciální edici Pikachu Bundle. Pravděpodobně znáte původní verze Instaxu. U těch se jedná o foťák a tiskárnu zároveň. Vaše fotky se tisknou okamžitě pomocí termální technologie. Jednoduše řečeno pomocí tepla. Na speciální fotopapíry a to vše během pár desítek vteřin. Právě proto se jim také říká instantní fotografie. Instax Mini Link pracuje se stejnou technologií. Fotky opět vyvolává pomocí tepla. Zde ovšem fotoaparát nahrazuje váš smartphone nebo konzole Switch. Pomocí technologie Bluetooth odešlete vámi vybrané fotky do telefonní aplikace a následně do tiskárny. Pak už během přibližně 12 vteřin budete držet hotovou fotografii v ruce. Tisk je barevný, takže samozřejmě budete potřebovat i film na barevné tisknutí. Když se na tiskárnu podíváme zvenku, snad se všichni shodneme, že má strašně příjemně gameboyový feel. Plastový, jemně šedivý obal je sice strašně jednoduchá volba, ale sakra účinná. Přinejmenším mně se vážně líbí. Tato Pokémon edice se ovšem od klasické neliší jen barvou krytu, ale i jednotlivých tlačítek. Máme tu krásně modrou a červenou, která je teda podle mě víc růžová než červená, ale to nevadí. A tyto dvě barvy byly samozřejmě vybrány proto, že i původní Switch je červeno-modrý. Tiskárna je vybavena zásobníkem na 10 filmů. Na jedno nabití ovšem vytiskne až 100 fotografií, takže se nemusíte bát, že byste nabíjeli každé ráno. Pokud se vám přeci jen baterie vybije, její dobití zabere zhruba 80 až 100 minut. Rozměry krabičky se moc neliší od průměrného smartphonu. Spíše je jen trošku baculatější. Není ovšem zas tak moc čonky, aby se vám nevešla do každé kapsy a s hmotností pouhých 209 gramů se ani nepronese. Takže v skutku vám nic nebrání, abyste pohodlně tiskli fotky odkudkoliv a kdykoliv. Například funkce Party Print vám umožní vytisknout koláž fotek, o které nevíte, jak bude vypadat, dokud se barvy nezačnou vybarvovat. Funguje to tak, že až 4 lidé se připojí k telefonu majitele tiskárny a následně každý přidá nějakou fotku ze svého telefonu do koláže. Přidané fotky jsou přitom zakryté, takže v skutku nevíte, co na vás z tiskárny vyskočí. Takovou klasickou funkcí je například frame print, kdy na jakoukoliv fotku, ať už herní anebo z vašeho telefonu, můžete přidat jakýkoliv rámeček z kolekce, kterou Instaxová aplikace nabízí. Koláž print již pravděpodobně také znáte. Ten tvoří klasické koláže fotografií. Více zajímavý je pak videoprint, který využijete, pokud máte natočené video, ze kterého chcete vybrat jeden moment a zvětšnit ho jako fotku. Právě díky této funkci je vám to umožněno. No a v neposlední řadě tu máme match test,
kdy jednoduše vyfotíte pár a temná horoskopová magie Instaxu vám vypočítá, na kolik procent se k sobě dva lidi na té fotce hodí. Pořizovací cena Instax Minilink Nintendo Switch Poké edice je 3599 korun. Bohužel v samotném balení se nenachází žádný film, ten si budete muset přikoupit navíc. Zde se cenově pohybujeme od 250 korun za 10 fotografií. Není to nejlevnější sranda, to je pravda, ale tiskárna a její aplikace nabízí dostatek fotomódů, aby své zájemce uspokojila. Co teda více říci? Fujifilm Instax Minilink Poké je rozhodně zajímavý nástroj pro mobilní anebo Nintendo Switch hráče, díky kterému si mohou vyvolat své oblíbené screenshoty a ozdobit si s nimi svou herní jeskyni. Telefonní hráči si s nimi samozřejmě mohou ozdobit své toaletní království, i když pak se pravděpodobně jejich návštěvy budou ptát, proč je na stěně před záchodem vylepeno tolik fotek Pokémonů. Věřím ovšem tomu, že jakmile dané návštěvě ukážete tuto mini tiskárnu, hned vše pochopí a dokonce se s vámi budou chtít vyfotit, aby i oni měli během okamžiku vytištěnou vzpomínku na tento prapodivný večer. Doufáme, že se vám dnešní hardware test líbil. Zanechte nám komentář, zda jste se už někdy setkali s technologií instantních fotek, anebo sami už nějaký takový fotoaparát či tiskárnu vlastníte. Pro více technologických novinek nezapomeňte dát odběr a like. Díky a u dalších videí. Zatím!